Já vám teďka ukážu, jak funguje takový lightning talk, to znamená, my jim přednášíme nakonec. Funguje to tak, že mi někdo bude odpočítávat 5 minut, protože těch 5 minut nesmím přesáhnout. A kdybych to udělal, tak mě odsek vyhodí. Doufám, že... Sekundu. Jako ne z této místnosti, ale od ikerského tady toho počítače. Tečo, můžeš. No. OK, tak já jsem vám chtěl říct o tom, že tady máme jako nějakou stránku Python.cz, kde je spousta zajímavých informací a jedna z nich je tady knihovna. Jestli si chcete půjčit nějakou knížku o Pythonu, tak existuje repozitář na GitHubu, kde je strašná spousta různých knížek, třeba jako... No? Stop, teraz nech to... Tři jedenáctky? Takhle to musím. To je časopis, tenhle to není časopis. To je časopis. To reklamní... To je to, co mám za... Tak si to rozeberte. Virel, tady. Další Virel. Tu. Jo, Flada. Nějaké sklínky, kdo chce sklínku? Nikdo. Každý má všechno? Super. Takže je tady spousta knížek, některé jsou dobré, jako třeba tady pro Git doporučuju. Think Python, když se chce naučit něco o Pythonu, tak tady máme tuhle knížku. Pauza. Ještě? Okay, dobrá. Tak a když se na tu stránku pořádně podíváte, tak zjistíte, že tady je napsáno vždycky třeba aktuálně U a nějaké jméno. Pokud by se vám tato situace nelíbila, tak je to na GitHubu, takže tady dáte edit někde, editujte. Pošlete pull request s tím, že tohle jméno přepíšete na svoje jméno a my se budeme snažit tu situaci vyřešit a ten pull request zavřít tím, že vám tu knížku dáme a zmáčkneme tam to velké zelené tlačítko. No, takže kdybyste chtěli si půjčit knížku, tak můžete tady. Kdybyste nevěděli, jak se to dělá na tom GitHubu, tak mi pošlete e-mail a bude to fungovat taky. Tak to je asi všechno. Ještě máš 3,5 minuty. No, tak může někdo jiný třeba, že opak. Když se má maximum, ne... Nesprve zadání, jako 5 minut. To je knihovna. A kdybyste chtěli něčím přispět, tak se taky můžete, že přispět nějakou svoji knihu do knihovny. Jo. A... Když je česká komunita pythonářská nějaké knihy? Asi ne. Tak 5 minut, tak já musím vytěžit, že jo? To je guru. Tam se dobře, tak ukážu ještě. Knihy nepíšeme, knihy jsou dneska pase, že jo? Takže na to se dá vydělat, že jo? Ukážiš. No, dneska se zjistíme, jo? Tam se python.cz. A možná začít od začátku příští, ne? Nauč se python.cz, kde máme materiály pro kurzy, takže kdybyste se chtěli naučit Python, tak se tady klikněte na začátečnický kurz a můžete si udělat začátečnický kurz. To je něco jako kniha, akorát, že to není jako kniha. Ještě otevře Python.cz, to bude začátečník, že je? Je, tady po mně někdo chce svůj lightning talk. Takzvaný diktovaný lightning talk. A! Co se děje? Python.cz. A tady někde je. Proč to nenapíšeš tam? Kam? Podívej se, vlevo? Není v tom okně. Jo, jasně, někde jde. Tak jenom Python.cz. Pardon. Já jsem zvyklý na to, že mám tady to, co mám tam, takže se nemusím takhle ohýbat. Tak, kde? Co? Pro začátečníci. Tady tlačítko prahnu povědění. A tam je spousta obrázků a tam je prostě jak můžete začít s Pythonem.
Jo, a já jsem měl ještě teda takový nějaký dotaz, než se to co začne... Ne, aby se přihlásil ten, kdo nepoužívá Linux. Nepoužívá. Nepoužívá. Jako primární systém nepoužívá, nebo nikde nepoužívá, ani v SFHC. Běžně nepoužívá, nebo většinou. Do většinou používá Windows, dobře, nebo Mac, nebo něco jiného, než Linux. No, tak já prostě většinou. Jako, jestli teda ten Python se používá jinde, než má Linux. Jo. Jako, já bych som Mac velmi neodsudzoval, že je to jiný systém. Takrát použít to nejmůže. No, tak jako... Vy tak má ten Mac. Linux je Linux. Ale pro Windowsáky tady máme... Že to má každý počítač, jo? No, tak jo, i ve Linux určitě bude kus vykrát. To nevím. Co musíš? Hlavně v těch novějších. A to je kde? To je na Python se. To je na Prahu povědění. No, je to čisto. Takže tady máme instalace Pythonu, kapitola pro začátečníky a je tady pod kapitola Windows, kde jsou dokonce obrázky, jak to mají Windowsáci rádi. No? Oni to bez obrázku nejde na Windows. No. Takže, já to nepoužívám, jenom jsem se chtěl zeptat, jestli tady někdo je používá Windows. Jo, ale jako to jsem dělal já ty obrázky. Já jsem ve virtuálce, jsem to pustil a dělal jsem screenshoty. Mě tady tak jakoby... Bylo ne, mě, jo, ne, a už přetahuješ. Tak konec. Zaskočilo mě to, potěšilo. Vytěšil jsem to na maximum, děkuji.